zapomeňte dát like a odběr a můžeme se do toho pustit. Budeme tady hrát hodně moc modů, tak zase se to pokračování i v dalších modech zahrajeme si normální verze a jeden mod. A jestli chcete i další mody, tak nezapomeňte tady dát a 13 like a můžeme se do toho pustit. Now it's time for everybody's favorite subject, math. Good one. Problem two. 3 - 5 = Jedna, osm, jako. Napište to, toho posledního toho. Jsem se vám něco takový dlo. To se já musím říct screenshot. Like, about